Čau lidi, tady Portej, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to video Double Ask s Xairem. Co byste robili, kdyby že se ráno zobudíte a vedle vás by byl drastý mír? Alebo macko, co je drastý mír? Ty vole, kam? Aký deodorant alebo kolínsku používáme? To je tajemství. Chtěli byste být někdy slavný jako Gogo? Nechcel bych být slavný jako Gogo. Já bych chtěl být slávenější jako Gogo. Co si myslíte o youtuberech, co točí jen kvůli penězům? Já nemám nic proti youtuberům, co to dělá jenom kvůli penězům. Kdo z vás je větší idiot než já? Kdo z vás je větší debil než já? Proč jste začali natáčet? Řekl jsem si, hele, tamhle nějaký Xair, něco taky zkusím. Začal jsem natáčet, mělo to úspěch. Jste ilumináti? Porty nebo Xair? Drastý mír, proč máš perle? Řeknu to upřímně. Tahle otázka byla horší než hrubý písek. Baví vás točit videa pro vašich fanoušiků, aj keď vás len některý spamují a hejtují? Hajzlové to jsou. Jediný, co můžete dělat, je se rozbrečet prostě a plakat. Tak... Uděláte někdy nějaký rap společně? To se ani představit nedokáže. Tohle by bylo všechno pro tenhle ten ask. Vybral jsem otázky, které byly takový nejpoužitelnější a jak jste mohli vidět, tak jestli tyhle otázky byly nejpoužitelnější, tak to ty otázky byly... Zelené ponožky. Hlavně slušný, jako vždy. Já se vám učíš do dalšího videa. Zatím čus. Ahoj, česo.